století, kdy začaly vznikat takzvané právoválečné domy. Tyto domy vznikly z jednoho prostého důvodu, a to, že pár chytrých lidí zjistilo, že pivo jako takové je výborný biznis a dá se na tom vydělat hodně peněz. Proto oni začali centralizovat výrobu z těchto domů, kde vařily ženy, a tuto výrobu centralizovali do takzvaných právoválečných domů, kde pivo a chlap vyráběli ve velkém a následně ho prodávali do celého města. My, co zde můžete vidět, tak je výroba piva zhruba z 15. 16. století. Tento postup máme napsaný z Hájkovy kroniky. Přesně tak, jak ho zde vidíte, tak to zhruba nějak mohlo probíhat. A máme pro vás takovou specialitu, že přímo toto pivo, jak zde vidíte, jak se vyráběli, tak máme vyrobené a v našem stáku Břevnovského klášterního pivaru ho můžete za 10 korun ochutnat. Takže, jestli vás to zajímá, jak asi chutnalo pivo ve středověku, tak přijďte k nám a my vám k tomu můžeme něco říct, a zejména si ochutnáte sami a udáte se na to vlastní názor. Teďka bych pokročil druhé fázi mého povídání a tato fáze spočívá v tom, že vám rád popíšu, jak vlastně taková výroba piva vypadá, nebo výroba tohoto středověkého piva. Pivo jako takové se vyrábí, nebo dejme tomu vyrábělo, ze tří zásadních surovin. To nejzásadnější surovinou snad je voda, další, ale neméně důležité suroviny usušený ječmen a poslední, opět velmi důležitou surovinou je chmel. Tak jak ke každé surovině bych vám rád něco pověděl, začnu asi tím chladem. Jak jsem řekl, chlad je namočený a usušený ječmen. Ječmen se máčí z toho důvodu, aby se aktivovaly enzymy, které během varního procesu vyštěpí strop na spasitelné tuky. A z těchto cukrů následně při kvašení vzniká oxid uhličitý a zejména alkohol.